Test. Tancuju a u toho mluvím s tímhle mikrofonem. Tár, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Tohle točím hnedka při cestě do práce, protože to je tak šťavnatý téma, že to nejde prostě nenatočit, jo. Kdo jiný než já, jako youtuber, by mohl natočit nejlíp o tom, co teď bylo Brádek proved. Jo, když za prvý jsem se projevil jako fanoušek lidovců a bylo Brádka konkrétně. A za druhý jsem něco jako vegan s nějakým vztahem ke zvířatům. A pak prostě tam střelí Bělobrádek takovouhle bombu. Já nevím, jestli jste to chytli nebo nechytli, podle mě to chytnete, tohle si přečte úplně každý. Jde o tenhle ten facebookový příspěvek, který reagoval na nějakou uživatelku, že jí prostě umřel pes a že z toho je smutná, jo. A já to prostě rozeberu ze dvou úhlů, nejdřív ten samotný příspěvek a pak ty reakce na něj, které jsou... Některý jsou jako zajímavý, samozřejmě to způsobilo totální outrage a rozhořčení a... úplně mě to rozesmálo, jo. Tohle je fakt, ty vole, to je v prdeli. Jdem na to. Takže jo, ten příspěvek, tady ho máte ještě jednou, protože ten je nezapomenutelný. A on má dvě části a ta první s tím chcípáním je paradoxně jakoby ta v pohodě víc, jo. Protože on teda říká, že zvířata neumírají, umírají pouze lidé. Že zvířata, já to mám napsaný, já to musím číst. Zvířata uhynou, pojdou, chcípnou, padnou, zasnou, nebo jsou zabita či poražena. Jo, on je prostě veterinář. A já už jsem točil v týho knížce na život, tak prostě tam to z toho bylo znát a bylo mě z toho těžkou srdíčka. Jo, protože prostě tyhle ty, já nevím, jestli úplně zemědělci, ale různě veterináři fakt ty zvířata vnímají nějak jinak. Ale jenom zvířata, to se pak ukázalo v těch reakcích, já se pak tomu dostanu ještě, teda zvířata, nejenom veterináři. Takže řekl tohle, že pes nechcípá, že chcípá, a ještě tam dal do závorky, že to není myšleno vulgárně. Jo, takže on vlastně, jakoby, kdyby řekl jenom tohleto, tak se krásně podle mě obhájí, protože prostě to jsou nějaký pojmy a dobře, no. A že chcípnul. A oni pak to novináři překlopí, že řekl, že chcípnul. A zase to ty novináři přifouknou a tak. Ale oni to přifukovali samozřejmě i ty, co na to reagovali, takže za to nemůžou úplně novináři. Takže to je první část, já to rozeberu až potom, nejdřív celý. Ale pak ta druhá část, to mě úplně rozštípala, jo. Že přisuzování lidských vlastností a jakoby zličťování těch zvířat, jo. Že to je modernistické, levicové a liberální. Dobře. A potom, že to dělá, že tohle dělají městský etno, nebo eko-etno-bio vychrtliny, vychrtlina z korálky na krku, náušnicemi v nose, pupku a obočí, splandající sukní a pijící čaje z misky. A smajlíky za to, no. Víš co, já si představím hnedka prostě tu důchodkyni, co má toho svého jezevčíka. Prostě jediný, co jí zbyl v životě. A jí si představím jako eko-etno-bio, prostě vychrtlinu. Já k těm reakcím se dostanu, ale nejen jsem lajkoval komentář a ještě lajkoval jedno ze stovek sdílení tohodle, kde ten pěk napsal, jak prohrát volby v zemi, kde polovina lidí má psa. Jo. Tak. Bill Brádek má historii prostě těchhletěch jakoby neempatických komentářů, jak se tehdy vyjádřil k těm jako matkám, že nějakým svobodným nebo koho, že by si měl najít chlapa. A prostě tohleto, mně to přijde jakoby zvláštní, on fakt žije v nějakým divným světě, jo. Ono to trošku zase bylo znát z té knížky, že měl ten život takový jakoby specifický, jo, ale ne, že je úplně jakoby divný, ale prostě zvláštní sociální skupina, v který on se pohybuje, asi v takový hodně, takový jakoby ty bigotní, no, jak to nazval Kalousek. A takže má tuhle tu historii, jo, ale tímhle tím to fakt zabil. Ale on selhal jakoby na více úrovní, jo. Nejenom, že jsem selhal jakoby v téhletý empatii a v tom, že by měl radši držet hubu, jo. I když tam dával smajlíky, to prostě nezafungují tyhle smajlíky. To jsem nedávno nějaký podcast prostě o smajlíkách poslouchal a tam přesně bylo řečený, jak jakoby ty smajlíky fungují jen do určitýho levelu a v určitým kontextu, jo, ale prostě nic, všechno tím nezachráníš. Takže nejenom, že selhal v téhletý empatii, kde vůbec on na to nemusel reagovat, to nebylo jako zamíření na něj, on to jen někde našel.
a potřeboval takhle jakoby to, možná tušil, že jako vypustí nějakou bombu. Když tehdy před těma volbama v 20 jakoby řekl, že něco na každou svině se vaří voda, tak to si taky nadizajnoval tenhle výrok, jako jo, aby tím prostě šokoval a dostal se do pozornosti. Tak možná je tohle z tohohle ranku, jo. Ale jakoby v dnešní době to nemá zapotřebí jako vicepremiér, že jo. Takže selhal v této empatii vůči prostě úplně random uživatelce internetu. Selhal jakoby v nějakým povědomí o jazycích. Já neříkám, že každý má být analytický filozof, jo, analytická filozofie zkoumá jazyky a podstatu jazyka, protože říká, že celá filozofie je založená na tom, jak se manipuluje s jazykem a jak fungují pojmy a tak, jo. Tak jakoby to nemusí být člověk takhle úplně jakoby v tomhle kovaný, ale prostě je přece jasný, že ten jazyk je organická věc, nebo jasný to není dobře, jo, nějaký jazykovědec by ti to taky neřekl. Ale jazyk je prostě organická věc, která se vyvíjí. A dobře, že se v jednu chvíli neříkalo, že lidi, zvířata umírají, ale že chcípají. Tak v dnešní týhletý době prostě přecitlivělí. Tak prostě zvířata umírají a prostě když se to říká, tak to tak je. To není, že to někdo musí někde v ústavu jazyka českého říct, že se to může říkat. To prostě lidi začnou říkat a je to tak. Jo, takže že něco tvrdí tady veterinář a věřte veterináři. On to ještě pak opopřil jedním dalším komentářem o nějaký ultrakatolický blogerce, co mu to vytýkala a tak. No teď. Jo, tak prostě jazyk se vyvíjí a tohle prostě, tohle tvrdit, to je fakt na facku, no, sorry. A teda na facku, já fyzicky nikoho netýrám a nemlátím, že jo, ale to je takový jakoby obrat jazykovej. Hm? Taky to nemusí znamenat to, co to znamenalo dřív. Pak bylo zajímavé, že selhal jakoby ve znalosti Bible, k tomu se ještě dostanu, nebo znalosti, jo, protože někdo mu hned vpálil něco z Bible o zvířatech, ale to řeknu. Ale prostě selhal i v této prostě jako, jak jsem říkal, empatii, tak i v té jako aroganci. A to právě v té druhé části té odpovědi, jo, že prostě je fakt tak nějak prostě asi pohrdá těma etno-ekobio lidma, jo, liberálníma. Že prostě úplně se nezastaví před tím, aby to takhle řekl. I když to může myslet tak nadsázku a on se bude omlouvat, on se omluví těm, co to urazilo, ne? Že se omluví jako objektivně, ale jakoby pokud to někoho urazilo, tak se mu omlouvá. Jo, doteď ta reakce nebyla, to mě trošku mrzí, že jsem nemohl i druhou stranu jakoby zmínit. A on to vykop, tak druhá strana je, jsou ty rozhořčený. Ale i v té aroganci prostě selhal, že prostě ty vole... Jako... Jak to, já přejdu na ty reakce a začnu tou, co byla jedna z nich, je, že nějaký zase tweet a tak, že když by zmínil uprchlíky, tak získá preference, ale když udělá tohle, tak zase o preference přijde. I když jde o psy prostě, o blbý psy, jo, to neříkám já, ale takhle by si to mohla hodně lidí myslet. Možná k těm reakcím na začátku řeknu, že bude dost lidí, co mu dají za pravdu, jo, to určitě. A zrovna si myslím, že tohle těm preferencím zas tak neuškodí, jo. Protože jestli jsou hlavní ty voliči venkov a zemědělci a tak, tak ty k těm zvířatům a hospodářským i tímhletem mají prostě dost jiný přístup, než tyhle ty teda městský ty. Ale rozhodně, jestli někdy si vůbec pomýšleli lidovci na skupinu nějakých městských voličů, tak tímhle to totálně zabili, jo. Takže ještě, že se rozešli s těma starostama, protože prostě tohle by ty starostové potom nějaký nerozdejchali, jako. To jsem zvědavý nějaký reakce od starostu na tohle, to bude zajímavý, no. Tak, další ta, co mě, já jsem ty reakce moc úplně nechtěl řešit, jakože Kalousek a tohle, ale zmíním ho. Ale úplně mě, nejlíp se mi líbila reakce, že tam někdo citoval knihu Kazatel z Bible, kde se píše zhruba, já jsem si to zase jakoby neopsal celý, že lidský úděl a úděl zvířat je stejný. Že umírají, zvířata umírají stejně jako lidé, že jejich duch je stejný. A že člověk prostě nemá před nima přednost. Já jsem vůbec nevěděl, že tohle v té Biblii je. Jo, i když jsem křesťan, že jo. Původně. Jako výchozí defaultní pozice moje. Ale prostě, ale kniha Kazatel je taková jakoby specifická, jo. Že se dotýká občas věcí. Ale že tam je tohle přímo, tak to úplně je úplně veganská hláška, že jo. Ty jo, tohle musím někde dát na nějaký veganský fórum. Ale že tam je přímo, že umírají, takže někdo to tam dal, jakože tam je to slovo umírají, jo. To zase je nutný říct, že jde o překlad, jo. Že když chcete argumentovat Biblí,
tak musíte argumentovat hebrejským originálním, jako, on to taky není originál, originální byla ta aramejština, že? Ale musíte argumentovat tím originálním zněním hebrejštině, abyste jakoby byli korektní. Proto ta Bible, když čtete, tak má vždycky pod každou stránkou prostě čtvrtinu poznámkového aparátu, kde jsou různý výklady, rejstříky a tak. Stejně asi jako Korán by se měl vycházet z původního znění a ne z českých překladů a tak. Ale že to je i v té Bibli takhle, že ono na Bibli je totiž, že nám Bůh jako dal zvířata, aby jsme nějak jako něco s nima. Ale pak zase je někde řečeno taky, že jsou na tom stejně. Podobně to teda komentovali Kalousek, přejdu ke Kalouskovi, kde nejdřív zmínil, že není tak bigotní a že jim taky umřel pes a že ho museli utratit, no. Jako, no to je jedno. Mám tady nějakou veganskou agitku, jo, zvířata, no, tak to řeknu až úplně nakonec, jo, abych vás neodradil. Že mu taky, že jim umřel pes, že jakoby ten, jakoby nějaký doktor, nebo já nevím, jak tam nazval, no, to je jedno, a to už jsem ani dál nebudu. Ale že prostě taky umřel a že prostě něco, ten ho tak komentoval tak jako s taktem, to bylo dobrý právě, jo, takhle se to má dělat. Pak nějaký bývalej, to bylo, já jsem si to vycházel z článku na padaných listech a ten je i v popisku, jo. Kde to jsou tak shrnutý ty reakce a tak, ale on to teď bude všude. Kde nějaký bývalej politik ODSky, Paul Čínsky, tak ten tam vložně napsal, doufám, že chcípne Bělobrádek i jeho skurvená partaj. Citace. Či jo, to už je skoro jako nabádání k nějaký jako nenávisti, ne? Nebo něco takového vyhrožování. No to jednou nebudu vzru. No a pak tam někdo komentoval s tím, že kdyby uprchlíci to byl nějaký srna, že kdyby zmínil uprchlíky, tak má body plus, a když takhle si rejpne prostě do obsů, tak má body minus, no. Pak tam byl ten komentář v zemi, kde má každý druhý psa, což fakt platí, jo, protože jsem si jistý, že 3/4 z těch vlastníků psů tak prostě toho psa fakt jako peska ká, čurá, to tam taky říkal, že jakoby říkat, že ty zvířata, že jo, že čurají kakaj a dávat jim tyhle ty lidský pojmy, že to je prostě modernistické, levicové a liberální. Takže to ty lidi prostě takhle říkají, teď my si zličťujeme i počítače, já jsem na to psal esej jednou, jo, že prostě řekneš, počítač mi umřel, i počítače umírají, že jo, nebo ten počítač mě zase naštval, nebo počítač prostě protestuje a tak, jo, že i blbým počítačům dáváme lidský vlastnosti. A tím spíš ne zvířatům, který jsou naši společníci po tisíce let a tak. Pak zmíním ještě reakce, co jsem chytl přímo já v mém okruhu jako na Facebooku, protože já jsem si toho všiml, kde to komentovala jedna jako z mého okruhu. A ta tam to obhajovala, jakože co lidi blázni, že prostě ty psi chcípají, že se to tak jako říká, no. Jo. Takže to nevím, co na to schytala ta ženská, na tuto reakci, ale ono spíš o tu druhou část, o tu arrogantní, jo, ne o tuto veterinářskou, ale o tu druhou, bych řekl já osobně. Jo, ta to prostě dozabila, i když víc rezonuje ten, že pes chcípá. Jo, takže budou i jeho zastánci a právě proto si myslím, že ty preference to zas tak nepoškodí. No a pak třetí reakce, kterou přejdu k té třetí nečekané části veganský. Tak to někdo někde jenom psal, zase v těch komentářích, že zvířata nemají emoce a že si sebe sama neuvědomují, jo. Což je blbost, jo. Ale je to blbost jako samozřejmě vědecká a studiema podložená. A studie jdou samozřejmě vyvracet a dokazovat něco u zvířat. Stačí říct, že jsme moc antropocentrický a už všechny studie se dají zahodit. Ale prostě panuje konsenzus, že prostě zvířata, už i Darwin to říkal, jo, jestli Darwin je teďka pro nás ateisty, pro nás, jakoby nějaký prorok, tak i sám Darwin prostě postuloval ty základní emoce u zvířat, jako strach, jo, nebo nějaký nadšení, úzkost, no prostě tohle, nebo anger, jako naštvanost, nebo jo, takový ten vztek nějaký. Jo, tak to jsou přece emoce. A když to těch zvířat jako vidíme, tak možná jsme pošáhaný a vidíme v nich něco lidskýho, že jsme lidi. Ale prostě tohle se podle mě tak strašně těžko dá jakoby znevážit. Jo, že to neplatí. Zvířata cítí emoce, minimálně základní, ale i prostě nějakou úzkost, strach ze smrti a tak, jo, to už zase říkají vegani, a to se nedá vyskoumat.
Ale i tam ten člověk napsal, že si sebe sama neuvědomují. A na to jsou přímo testy. Samozřejmě zase lidský testy se zrcadlem, to znáte. Testovali se hodně, že jo? Šimpanzi, sloni, delfíni. A jsou nějaký úrovně toho testu, jak moc si ty zvířata všimnou sebe. A ta nejvyšší úroveň je, že na nějaký místo toho těla, toho zvířete, se udělá červená tečka. To zvíře nemá šanci to vidět, jenom v zrcadle. A pak to zvíře se podívá do zrcadla, vidí to tam a začne to zkoumat. Protože si uvědomuje, že je v tom zrcadle. Ty zvířata jsou self-aware, jsou si vědomí sama sebe. Jo, takže pokud tohle budete chtít někdo použít jako argumenty, tak to už jste jako 100 let za opicema samozřejmě. Dneska už jakoby se to vnímá trošičku jinak. Neříkám, buďte všichni vegani, ale prostě ty zvířata fakt nejsou stroje. Tak. A teď to nějak jakoby uzavřu jakoby až agitačně, jo. Já tady nechci, samozřejmě nechci nějaký drsnej, to však to znáte. Jo, ale jde o to, že tohle přesně odráží jakoby ten přístup k těm zvířatům, jo, který mě taky prostě irituje a spoustu veganů a tak. Že prostě na jednu stranu máme ty psy a ty domácí zvířata, který prostě teda umírají a kakají a papají a čurají. A pak máme na druhé straně ty zvířata, který hynou, jsou zabita, poražena, padnou, zasnou. O tom mluví Bělobrádek, jo, pro něj to je srovnatelný. A v tom je ten jeho pohled aspoň jakoby ne tak jakoby rozdělený nebo tak jakoby zmatený, protože on ty zvířata aspoň klade na stejnou úroveň. To mně přijde skoro i lepší, i když ji klade na tu jakoby podřadnou, která se mi nelíbí. Ale mně přijde jakoby divnější, když si ty lidi ve svých hlavách jakoby na jednu stranu jedny zvířata milujeme a dokážeme udělat pro ně první poslední. A druhý zvířata prostě hromadně jakoby zabijíme. Ani budu používat ty jakoby pojmy expresivní, co se používá. Ale zabijíme, prostě jakoby zneužíváme, využíváme. Vysáváme, jo, krávy, které prostě jsou permanentně oplodňované, aby furt měly mlíko. A za x let, normálně by žili přes 20 let, ale prostě za 5 let už je úplně vyřízená ta kráva. A jde prostě na játka do párku, protože už je prostě úplně vyřízená, že? A mezi tím porodila nějaký bejčky, které byly zabitý na maso, že jo? A pak další, jako samice, krávy, které jsou zase napojené na ty přístroje. No, takže na jednu stranu máme tyhle ty zvířata, kde když je okomentuje Bělobrádek, tak jsme z toho úplně jakoby naštvaný. Ne všichni samozřejmě. Jo, mám samozřejmě, že spoustu lidí na to máme v ruku a budou se spíš jen tomu smát. Jo. Ale pak na druhé straně jsou ty zvířata, který prostě jakoby takhle hromadně zneužíváme. A nejde o to, že jsou zvířata, který si jedí a nejedí, protože to je i kulturně daný, že jo. Takže třeba my nejíme ty psy. A když máte argument, že prostě se některý zvířata nejedí, tak pak pojedete, dejme tomu, do toho Vietnamu nebo Číny, kde toho psa teda budou mít, tak jim taky budete tvrdit, že se psi nejedí. To spíš jako si řeknete, aha, tak kterého asi jedí, tak já ho jíst nebudu, ale jako nebudu jim to tpát, jo. Takže je to kulturně daný, jo, třeba Amíci a tak ty vůbec nechápou vědění králíků. Jo, pro ně jsou králíci prostě domácí jakoby zvířata, že jo, a jíst králíka je prostě úplně tabu. Nebo jinde se zase dějí prostě morčata a ty, jak žijou s králíkama, no to je jedno. Typicky. Jo, takže prostě ten vztah ke zvířatům je v tomhletom fakt jako smutný, no. Já zase netvrdím, ať jsou všichni vegani nebo tak, to vůbec. Jo, ale zase mám třeba kolega z práce, který prostě má svoje ovce. A tak tyhle ty lidi mám pocit, že ty vědí, o co jde, jo, protože ty mají k ním nějaký vztah. A pak když je stříhá je, že jo, takže na to vlnu. A nebo je pak teda nechá zabít, protože sám je nezabíjí, ale pak je sám prostě třeba porcuje. Zpracuje tu kůži, nebo dál jí zase jinému kámošovi, který jí jakoby vydělal tu kůži a tak. Jo, tak prostě to je za zdravější přístup k těm zvířatům, jo. Tak jakoby, jo, máme těch tisíce let tradice, že ty zvířata jakoby jíme, jo. A v dřívějších dobách by to ani jinde nešlo, nebo třeba v divočině bejt, jo. Tak tam je přežít jenom na kořínkách, to je asi, je hodně těžký. Jo, takže tam to maso jako je potřeba asi víc. Ale v této dnešní naší civilizované době už máme tu volbu to maso nejíst a snižovat to utrpení těch zvířat. Jo, to ty, kteří jsou v těch velkochovech a kteří prostě předčasně umírají a jsou prostě takhle zneužívaný. Jo. Dobrý, tím to ukončím. Bělobrádkovi tleskám. To se mu fakt podařilo. To je fakt paráda. A
díky mu za video, že jsem ho mohl takhle natočit, dál hnedka ještě šmiknu v práci a rychle vydám, tohle nebude žádný složitý edit, abych se mohl večer vyspat pořádně. A uvidíme pak, co bude dalšího, no. Říkal jsem, že nebudu točit na tu hudbu, jako v včerejším videu. Ale tím, že mi tam hejt nazdílel jako Afex Setvina, jo, s tím, že to je jakoby taky dobrá elektronická hudba, tak to já musím asi natočit speciální dílo Afex Setvinovi, protože to je samozřejmě legenda, to je Mozart elektronické hudby. Takže si vemu tričku s jeho logem, který mám, a natočím nějaký video. Takže to až bude chladnějc, protože ono je s dlouhým rukávem, to bych se v tom potil. A tak. Takže jo, zavíráme. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Sdílet to nemusíte, stačí, že se sdílí ten Bělobrádku v příspěvě. Hromadně. A napište mi, co si o to myslíte, jestli to nějak řešíte, nebo tak. Nebo jestli vám to je jedno. No a my se uvidíme u nějakého, záleží, buď vážného, vtipného videa, to se uvidí. Tak, čau.